vánočních stromků budeme provádět do 29. ledna, což je pátek. Dnes ho budeme provádět po dobu 3 týdnů. Chtěl bych poprosit občany, aby stromky ukládali na stanoviště separace, to znamená ke kontejnerům, kam chodí s plasty, s papírem a tak dále, bez jakýchkoliv obalů. Chci poprosit, aby ty stromky nebyly vkládány do žádných pytlů, tašek a dalších obalů. Je to pro nás komplikace, musíme je z toho vymotávat, vybalovat. Ty stromky následně svážíme na městskou kompostárnu, která se nachází v areálu letiště, kde právě teď stojíme. Stromky jsou tady drceny, je z nich vyráběna štěpka, která se pak přidává do zakládky, do toho kompostovacího procesu. Svoz vánočních stromků od rodinných domů budeme provádět v rámci zimního lednového svozu bioodpadu, takže bych chtěl poprosit občany, kteří mají hnědou popelnici, aby v příštím týdnu, kdy ten svoz proběhne, to znamená od pondělí 18. ledna, vánoční stromky umístili ke své hnědé popelnici nebo případně před svůj dům na ulici. We'll be right back.